Nord Video uvádí... Simba, lví král. Kouzelný plášť. Podívej. Dnes v noci se mi zdál sen, že jsem odešel do savany. Nemůžu uvěřit, jak Simba vyrostl. Ano, on a Bambi jsou připraveni stát se králi. Přemýšlel jsem o tom a dnes jsem se rozhodl, Bambi. Prostě půjdu. Odcházíš. Chceš vědět, kde žili tvoji předkové. Vrátit se ke svým kořenům. Ale nezapomeň, kdybys chtěl, půjdu s tebou. To je ten lump Kirdi. Sakra, ztratili jsme Simbovu stopu. Sleduje Simbu, nelíbí se mi, co vidím v jeho očích. Ten musí mít něco za lubem. Řekneme to naší královně. Dobrý nápad. Co je mé zkoušo? Odleť já ho viděla jsem první. Tohle hnízdo je prostě moje a hotovo. Tohle hnízdo je prostě moje, kde chceš hádat? Je moje a je a je a je. To není pravda, jen chci, co je právem moje. Mám na něj větší nárok, tak mě nech na pokoji a běž do horního hnízda. Běž si tam sama, já bydlím tady. Ne, nebydlíš, je to moje místo. Nechcete pomoci, dámy? Řekni, ať odletí. Byla jsem tu první. Nechtěli byste si to vyřešit v klidu? Zkuste to a domluvte se na nějakém řešení místo hádek. Ale my nemůžeme žít ve stejném hnízdě. A my nemůžeme žít v jednom. Simba se stane králem. Měli byste se řídit jeho radami. Dobře, vezmu si to horní hnízdo, protože jsem větší. A příští rok si to vyměníme. Vidíte, že to jde i bez hádek. Dobrá práce. A my se vrátíme k té naší Bambi. No vida, jednou to bude dobrý král. Mám nové rozkazy. Šerkán chce, abyste se dneska v noci všichni sešli u hory. Radím vám, abyste se tam dostavili. Ještě tam sám. Nepřijdeme tam. My nemáme čas. Dnešek je pro nás novým začátkem. Co se bude dít? Proč nás zavolali? Tak kdy už nám to konečně řekne, královno? Výsosti, schyluje se k bitvě. Nechceme jen tak stát a přihlížet tomu. Oceňuji to, ale nechci se pouštět do boje, když nemusíme. Přesto budeme varovat naše přátele před nebezpečím. Vyšlete varovný signál vašimi tykadly.
Cože? Mravenci si myslí, že Šerkan se připravuje na útok proti Simbovi? Bude potřebovat naši pomoc. Musím to všem povědět. Nejvyšší pohotovost. Šerkan se chystá zaútočit na Simbu. Taková troufalost. Ten vzkaz přišel z důvěryhodných zdrojů. Já mu ukážu, jestli se jen pokusí skřivit Simbovi jediný chloupek. To si myslíš, že mu to jen tak zůstaňte projde? Zůstaňte klidní, přátelé. Možná s tím nebudete souhlasit, ale Šerkan má velkou moc. Použije všemožné triky, jen aby zvítězil. To mi povídejte. Simbo, Bambi, jdete právě včas. A co se děje? Šerkan se na tebe asi chystá zaútočit. Zjistili jsme to včas, abychom se na to stihli připravit. Ale řekněte mi, jak jste to zjistili? Sadím se, že od Ludvíka. Vlastně to byl Augustín. Dostal zprávu od mravenčí královny. Naštěstí dorazila včas. Je přesvědčena, že Šerkan se připravuje na bitvu. Varovali jsme všechny naše přátelé v džungli. Všichni jsou připraveni stát po tvém boku, když budeš potřebovat. Jsi jediný král, kterého budou následovat. Slyšel jsi to? Nemůžu uvěřit, že teď Šerkan zaútočí. Dobře, že jste se k nám připojili, vy dřevorubci. Simba bude potřebovat pomoc, vaše kuráž je obdivuhodná. To je to nejmenší, co můžeme udělat. Pojď sem, Simbo, mám tu něco pro tebe. Vstup dovnitř. Neboj se, příteli. Je to součást tvého osudu. Podívej, Simbo, tady je pro tebe kouzelná pláštinka. Je to posvátná královská pláštinka, kterou může nosit jen král džungle. Od této chvíle je tvá. A k čemu slouží, strom? Dává ti moc být neviditelný a uniknout tak nebezpečí. Dovoluje, abys ochránil i své přátele ve vzdálenosti 10 metrů. Tato pláštěnka tě ochrání až do chvíle, než vstoupíš do savany. Tam její kouzelná moc zmizí. Až získáš svůj trůn, musíš mi ji vrátit. Ovládej ji svou myslí. Jak vypadá? Vypadáš v ní jako skutečný král, Simbo. Nebo jako Superman. Je perfektní. Myslím, že to je panovnická pláštěnka lvího krále, nebo ne? Správně, tlustý. A má zvláštní moc, ochrání nás všechny před nebezpečím. S ní a se svou sílou hvězd budeš neviditelný. To je skvělé. Co říkáte? Úžasné. A kde si tuhle pláštěnku získal? Tu pláštěnku má na starosti strom. Samozřejmě. Děkujeme za tvou pomoc, strome. Budeme ji potřebovat. Děkujeme, že si dal Simbovi to, co mu pomůže získat království. Nechci, aby se vám cokoliv stalo při vaší cestě do savany. Jsme rádi, že nám pomáháš, strome. Pozor, nebezpečí, nepřítel se blíží! Zdá se to být velká armáda. To vypadá jako opice a nosorožci. A je jich opravdu hodně. To je pravda, nejlepší bude, když použijete Simbovu pláštěnku. No tak, musíme odsud zmizet. Ale držte se v blízkosti mé pláštěnky pro případ nouze. Tak tedy jdeme. Děkuji, strome! Jsou úplně všude. Dohádej nás!
supy. Musíme běžet dál. Nenechte nikoho z nich utéct do hor. Rychleji. Správně. Blíží se přímo do pasti, kterou jsem nastražil. Nečekej dlouho, pane. Těch pokrdy. Já už jdu, no. Čekali tu na nás. Myslím, že by se směl vzdát, Simba. Jsi obklíčen, nic jiného ti nezbývá. Tudy, honem. Běžte za nimi. Je, počkej. Honem, všichni se schovejte pod tou pláštěnku. Kde jsou? Kam se jenom poděli? To nechápu. To není možné, viděl jsem je přece přímo tady. Zmizeli, šéfe, slehla se po nich zem. Najděte je, než přijde Šerkán, rozumíte? Jak je máme hledat, když nevíme, kam vlastně šli? Nevím, ale Šerkánovi se nebude líbit, když mu řekneme, že utekli. Ne. Tamhle je jeden z nich. Co? To se mi snad jen zdá. Dáme jim co pro to? Jo, jdeme na ně. Dáme. Na ně. Ano. Dejte jim. Jste omámení z banánu, nebo co? Tak jdeme, myslím, že už mají dost. Podívejte se na ně, vůbec neví, co se děje. Tak kde jsou moji vězni? Pane, to je podivné, byli přímo tady a pak najednou zmizeli, pryč. Že zmizeli kirdy? Ano, pane, najednou fuč. To mě ale nepříjemně rozčiluje. Podívejte, nechali po sobě stopu a je snadné jí sledovat. Vidíš to, pane? Je to jasné, míří přímo do hor. Pošlete zprávu supům, ať okolo té Simbovy výpravy krouží. Ano, pane, provedu. Už prostě dál nemůžu. Nejsem připravený na takovou túru. Myslím, že všichni potřebujeme odpočinek. Zůstaneme tu přes noc. Jsem úplně vyčerpaný. Myslel jsem, že rád sportuješ, Balu. Nemůžeme spát takhle venku. Já vím, jdu najít nějaký přístřešek. Kručí mi v břiše. Dal bych si něco k snědku. Zkusím najít nějaké bezpečné místo na spaní. Simbo, buď tam opatrný a nezůstávej dlouho pryč. Proč? Bojíš se? Vůbec ne, ale čím rychleji budeš zpátky, tím dřív budeme večeřet. Ten chlapec to myslí dobře. Nemyslím si, že by tam bylo nějaké. Kromě kamenů. Nech nám tady svou pláštěnku, kdyby bylo třeba.
Simbo, co se děje? Vypadáš ustaraně. Jako kdyby mi ta pláštěnka něco říkala. Tady máš. Tak to bude lepší, kdyby přišel Šerkan. Ano. Hop. Brzy se vrať! Opatrně, Simbo. Co teď? Oblékneme si pláštěnku. Hlavně, ať už nemusím běhat. Taková pláštěnka by nám přinesla bohatství. Zapomeň na to. Utíkejte! Tentokrát už nám neuniknou. Vyčmuchali nás. Všichni se pojďte schovat pod pláštěnku. Dobrý nápad. Co se to děje? Myslím, že to nefunguje. Musí to být na nějaké heslo. Ano, Bambi, neřekl ti Simba nějaké heslo. Vzpomínej rychle. Ne, neřekl mi nic. Musíme vymyslet, jak se odsud dostaneme. Jediné, co teď potřebujeme, je, aby nám Simba pomohl zmizet. Co to tam dělají? Proč jsou pod tou červenou věcí? Zbláznili se z kokosových ořechů. Nebo nás takhle chtějí lákat do nějaké pasti, kterou neznáme. Půjdu upoutat jejich pozornost. Neka, donutí nás, abychom se vzdali. Blíží se k nám, ale ještě neví, s kým mají tu čest. Do útoku! Jděte pryč! Odejděte! Toho ještě budete litovat. Držte se, to bude v pořádku. Nechte mě! Přestaňte! Honem vy dva, běžte zavolat Simbu zpátky. Spolehni se na nás, Bambi. Tahle jeskyně bude perfektní. Simbo, pospěš si! Bambi a ostatní jsou v nebezpečí! Ne. Jsem mě na pokoji! Co mi žene? Teď jsi konečně můj, Simba! Nejsi nic než zrádce, Šerkane. Podívejte, Simba je zpátky. Simba, Simbo, pomoc! Pomoc! Simbo, rychle použij pláštěnku. Hele, podívej. To se tady je. Počkej! Cože? Tak teď mi věříš, pane? Podívejte, jsou kouzla.
Myslím, že šli tam tudy, pane. Viděl jsi je přece zmizet také, že ano? Ano, pane. Kde nevím, jsou? Pane. Tak to jinak zjistě. Tohle kouzlo chci také umět. Ano, pane. Slyšeli jste to, bude v pořádku. Přátelé, pojďte si se mnou zahrát. Ukážu vám, jak hrát fotbal. Uvidíte. Není sladký. Ano. Ubohý jsem. Chudáček maličký. Odpočívej se, mé. Jsme tu s tebou a budeme tě chránit. Pořád. Zůstanu na hlídce. Neklesej na mysli, Simba. Všichni se na tebe spoléhají. Ale teď si musíš odpočinout. Nezapomeň. Musíš být opatrný, abys mohl vládnout. Papák, papák, Šerka a jeho kumpáni jsou před jeskyní. Máme na ně hned zaútočit? Ne, počkáme do zítřka. Necháme si mu trochu zapotit, než je donutíme vzdát se. Ty cokoliv chceš, pane, řeknu to ostatním. Cítím čerstvý vzduch. Musí tu někde být ještě další vchod. Určitě tady je. Že by jo? Simba zrovna našel únikovou cestu z jeskyně, ve které se ukrývají. Existuje další východ, díky kterému se dostanou ze Šerkánových spárů. Dívejte se na jejich dobrodružství i příště. Na českém znění spolupracovali Jana Mařasová, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík, Petra Tišnovská, Miroslava Součková, Zdeněk Mahdal, Jiří Balcárek, Zuzana Šulcová, Jan Maxián, Radka Stupková, Michal Michálek, Pavel Vondrák, Andrea Elsnerová, Klára Motičková, Miloš Vrána, Leoš Lanči a Zbyšek Horák. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska.